Když startovalo letadlo, tak já jsem si vlastně představovala, že padáme a že tam všichni umřeme. Já jsem věděla, že mi tuhle otázku položíte. A když jsem byla ve Vídni, tak tam je Štěpán. A tak jsem olízla aspoň toho Štěpána. Paní Tereza ještě nedávno byla na Pitevně jako zapisovatelka. Ano. A celkově je to velmi, velmi zajímavá osoba. Děkuji. Jak se vám pracuje na Pitevně? No, teď už tam vlastně nepracuju. Je to bratru 4 měsíce, vlastně 5, ale pracovalo se tam docela dobře, nebo takhle. Byla to zajímavá práce, hlavně s hrozně zajímavými lidmi a hodilo mě to do takových poloh, který jsem ani netušila, že vůbec můžou nastat v mém životě, nebo vůbec nevěděla, že na určitými sekvencemi můžu jinak přemýšlet a tak. No. Nebylo vám smutno? Říkala jste se zajímavými lidmi, ale tam byla práce spíš s mrtvolami, ne? No, ale musíte spolupracovat i s živými, abyste mohli ty mrtvé odbavit. Takže já nemyslím, že bylo třeba příjemné pracovat s těmi mrtvými, ale s těmi živými hlavně. Třeba s těmi laboranty, doktory. To je opravdu zajímavá záležitost. Co vám tato práce dala, co vám vzala? No, dala mi nový úhel pohledu, to určitě, a vzala, no, stal se ze mě takový cynik trochu a dokážu si, když třeba se s někým bavím a ten někdo má třeba, řekněme, skandální zážitek nebo něco neobvyklého prožije, tak já si umím představit ten definitivní konec. Takže ta smrt se mi stala všudy přítomnou v tom životě, řekněme. Nebo myšlenka na ní. To znamená, ne, že bych se bála teda, ale... Když jedete tramvají, představujete si spolucestující jako mrtvoly. Ne, to ne. Vypadat na pitevním stole? To ne. Ale třeba můžu vám říct, to se mi stalo. Když my jsme teď byli s manželem v Maroku a když startovalo letadlo, tak nejzajímavější na létání je vzlítání a přistávání. Tak já jsem si při těchto z těch 2 chvílích vlastně představovala, že padáme a že tam všichni umřeme. Já vím, že to není úplně zábavný, ale tak tohle... Myslím si, že kdybych nepracovala na Pitevně, tak si tohle nemyslím. Měla byste aspoň hodně práce. No to je pravda. No, hlavně laboranti a lékaři. Jak se baví zřízenec Pitovního ústavu po té, co skončí práce? Jak se baví? No, vzhledem k tomu, že jsme Češi, tak chodí do hospody. Většinou. Fasujete rum? Já jsem věděla, že mi tuhle otázku položíte. Ano, tohle je taková zažitá, já to nechápu, ale hrozně moc lidí se mě na to ptá. Nezažila jsem to, nevím, kdy se to dělo, nebo jestli se to vůbec dělo, ale opravdu nefasují, ale asi by rádi, no. Nebo rum, nebo něco, co mají rádi, ale rádi pijou. Komu myslíte, že by nejvíc prospěl rum na Pitevně? Komu? No, já vám ani nevím. Asi všem. Od těch laborantů přes zapisovatelky, k lékařům. Ale ne každý k tomu má kladný vztah. No. Někdo to má jako nutnost nebo určitou formu odreagování. A někdo prostě protože mu to chutná a už se na to zvyk. Jako myslím si, že se tam pije docela dost. No. Myslíte si, že jde o profesi, o pracoviště, které je ohroženo více závislostním chováním? No, já bych si to skoro myslela, kdybychom nežili v České republice. Tady je podle mě závislý úplně každý. Až na děti. Protože tady k tomu máme takový... My máme, z mýho pohledu, je to tak, že máme k hospodě kladný vztah už od pradávna. Už je to strašně dlouho. Kdy všichni ti lidé, co chodili do práce, pak šli do hospody, třeba
stavili v tu dobu chalupy, potřebovali sehnat materiál nebo se s někým na něčem domluvit. A v té hospodě tam má naprosto úžasnou vlastnost, kdy se setřou sociální, řekněme, sociální vrstvy, jistě to je to správné slovo, vrstvy, a jsou si tam všichni jako kdyby rovní. No a nám se to líbí. Tohle je takovej hospoda, to je místo, kde se lidé setkávají, popovídají si, ještě se u toho ožerou, což je takový benefit, pro který tam každý jde. Ale myslím si, že strašně málo lidí to dělá s chutí. Každý si z mýho pohledu chce jakoby, nebo ne každý, ale velká část lidí si chce ovlivnit tu chemii mozku tak, že se prostě opijou a málo kdo to dělá, protože mu ten alkohol vážně chutná. Třeba ten konkrétní alkohol. Vy máte vzdělání jaké? Zdravotní sestra. Zdravotní sestra. Aha. Hodně spolužeček se dostalo na pitevnu? No, žádné nevím, jenom o sobě. Ale já hlavně nevím o těch spolužečkách vlastně vůbec. O pár vím, některé jsou na nějakých plastikách a tak, ale já si myslím, že hodně lidí. Mám kamaráda, ten dělal na 3. chýře v Motole a ten řekl, že už na to kašle a jsme stejně staří. Jezdíte do zahraničí? Ano. A máte ze svých zahraničních cest i nějaké netradiční zážitky. Když jsme spolu připravovali tento pořad, tak jste se zmínila o Vídni. Ano, takhle. Do Vídně jezdíme, protože nám Vídeň opravdu přirostla k srdci. Ona vypadá skoro, já mám pocit, že to tam je jak na Smíchově, prostě krásný. A teď nemyslím Anděl, jo, ale myslím prostě ty krásné doby. A já jsem si, jednou jsme takhle byli v práci, právě ještě na pitevně, a já tam měla kamarádku Lucku a bývalou primářku, nějak jsme jednou seděli a nevěděli jsme, co v tu chvíli zrovna nebylo co dělat. To byla jedna z těch vzácných chvil, kdy zrovna nikdo neumíral nebo umíral a my o tom nevěděli a nebyl na stole a podobně. Tak jsme tak jako vymýšleli, čím si okořenit život, když to takhle řeknu, a vymýšleli jsme, jestli to schválně máte i vy, nebo kdokoliv z diváků, tak takové ty zkušenosti nebo skutečnosti, které jste třeba chtěli udělat, ale nikdy jste neudělali. Ano, nám to začalo tím, že jsme se bavili o tom výtahu Paternoster. Ano. A že jsme se nikdy nesvezli do té strojovny. Že jsme vždycky vystoupili v tom místě, kde jsme vystoupit měli, vystresovaný, třeba jako děti vystresovaný tím, jestli to vůbec stihneme a jestli nás to prostě nahoře nesežere. Tak jsme se jednou takhle s tou kamarádkou Učkou jsme šli a v Jámě tam je jeden dům, nevím, kolik je to číslo popisný, a ten Paternoster funguje. Tak jsme poprosili pána sekuriťáka, jestli tam můžeme jet, a svezli jsme se do té strojovny. A bylo to hrozně, jako pro nás to byl docela zážitek, protože jsme na to mysleli od malinka. Tak jsme tak začali přemýšlet nad tím, co jsme chtěli udělat vždycky a neudělali jsme. A začaly vznikat absolutně bizarní jako věci. A jedna z nich bylo olíznout chrám svatého Víta. A když jsem byla ve Vídni, tak tam je Štěpán. A tak jsem olízla aspoň toho Štěpána. Ale to nevnímejte to špatně. To je jenom udělat něco jinak. Co vám to dává, to udělat něco jinak? No já nevím, ale můžu vám říct, že na mojí sestru to mělo spíš takový vliv, kdy já jsem tam s ní byla a říká mi, tak teď to půjdu udělat. A ona na mě tak kouká, tak se to udělala a říká, tak to mi dosvědčíš. A ona, jo, dosvědčím ti, že jsi prase. Takže mě to dalo, řekněme, pocit uspokojení, že jsem udělala něco jinak. A mojí sestře, že jsem asi prase, no. Takže... A kdy se chystáte tedy na ten chrám svatého Víta na Pražském hradě? Až tady bude Účka, já nebudu na to sama. Protože nechci být prase jenom já, že jo. Ale víte co, my tam nemáme jenom tohle. Tam je třeba, já nevím, poslat vzkaz láhvy po vodě. To jsme taky chtěli dělat jako malí. S tou bývalou primářkou chceme navštívit všechny místa z majora Zemana a takovýhle. Takže tam jsou jako mnohem sofistikovanější věci, než jenom tenhle úchylárna, že jo.
Dobrý den, podcast Mixle v Pixle můžete podpořit na www.herohero.co/můj podcast. Děkujeme všem našim podporovatelům. Jan Pér.